Dobrý den, žáci. V tomto výukovém modulu se seznámíte s řešením rovnic s neznámou matematikou. Zde máme takovou rovnici napsanou. První, co musíme udělat, je vypsání podmínek smyslu. To znamená, že jmenovatel nikdy nesmí nabývat rovnou nula. To jsou podmínky smyslu. Z této podmínky vychází naprosto totožná podmínka. Takže pokud nám jde některé z řešení nulové, je toto řešení neplatné. Nyní přejdeme k řešení rovnice. V celou rovnici vynásobíme nejvyšší možný jmenovatelem, respektive jmenovatelem vzniklým z jednotlivých jmenovatelů tak, aby obsahoval všechny jmenovatele. V našem případě x na 2. A řešíme. Převedeme si jednotlivé členy na jednu stranu, abychom mohli k sobě dát ty, které k sobě patří. Nyní k sobě dáme členy z X. Získáme tento pár, z těchto dvou členů vytkneme to, co je stejné, v našem případě x. A pro jednotlivé členy vyřešíme. Takže první kořen je nulový. A druhý kořen spočteme z této části, tím, že převedeme jedničku a vydělíme minus dvojkou. Tak. Z hlediska podmínek vzniku, teda smyslu, kdy jsme měli jednoznačně obstáno, že x se nesmí rovnat nule a vyšel nám jeden z kořenů, nulový, je zřejmé, že tento kořen nemůžeme použít. Proto se zaměříme na tento kořen. Nyní přejdeme ke zkoušce, kde si ověříme správnost našeho řešení. Dělá se to tak, že se ten kořen dosadí za neznámé. Nejprve pro levou stranu rovnice. Zkrátíme. Umocníme. Když máme složený domek, lze ho přepsat. Stejným způsobem zde. Řešení na levé straně.
Nyní přejdeme k řešení pravé strany rovnice. Je kořen x 2.